jsem Libor Beneš, zabývám se malbou technikou airbrush, což je americká retuš, a tak nějak plním lidem sny, splním jejich představy a například dnes vám ukážu, jak se pracuje na takovém kamionu a bude to, je to kamion s názvem The Boxer. Záleží samozřejmě na designu, záleží na složitosti designu a záleží na povrchu, kterým se kamion nachází. Většinou jsou ty kamiony v pořádku, není potřeba kitovat, není potřeba opravovat a jde se rovnou pomalu na věc. Dá se udělat kamion za 14 dnů, dá se udělat kamion za měsíc. Pokud je to méně dní, třeba po 10, už jsem udělal i kamion za 10 dní, ale už to byla taková hranice skoro jako normálního žití, člověk tam byl od rána do noci. Já nemůžu tady stát a povídat, já musím makat.